Jak přistupovat k lidem, kteří jsou duševně nemocní a proč se jich nebát? Nejen na tyto otázky se pokoušeli odpovědět odborníci na festivalu Na hlavu, který byl připraven v sálech Městské knihovny v Praze. Máme hodně předsudků vůči lidem s duševním onemocněním a je zde ve společnosti velká diskriminace. A právě tím větším pochopením a větší znalostí přispíváme k tomu, že lidé mění postoje. Festival si klade za cíl otevřít odborná témata úzce související s duševním zdravím či výzkumem mysli a mozku široké veřejnosti, a to prostřednictvím přednášek a diskuzí nejen s odborníky, ale i s lidmi, kteří si prošli psychickými nemocemi. Kde sedí lidé, kteří se prošli těžkým obdobím, prošli nějakými hospitalizacemi z důvodu psychiatrických onemocnění a dnes žijou plnohodnotný život a otevřeně mluví o té zkušenosti, tak přece jenom to přináší jiný obrázek. A mě zajímalo, jak to vidí právě ty duševně nemocní a třeba co cítí při tom, když jsou nemocní a tak. O tom si myslím, že se nemluví moc. Je to pro mě nějaká možnost, jak si trošku rozšířit obzory a třeba se utvrdit i v nějakém postoji. Strašně mě právě zajímá vyloženě tady to odvětví, jako teda konkrétně duševní onemocnění. Podle radní hlavního města Prahy Mileny Jonové je nezbytné, aby magistrát i jednotlivé městské části podporovali tento program. My máme vlastně řadu věcí, které můžeme použít pro synergie, jako se synergickými účinky, jako například zabezpečení bydlení pro lidi, kteří budou odcházet z psychiatrických léčeben, nebo spolupráce a posílení sociální práce na obcích. Na základě výzkumu Národního ústavu duševního zdraví z roku 2017 si většina lidí ani neuvědomuje, že trpí psychickou nemocí. Největší podíl těchto chorob je spojen s alkoholem. David Vilček, Televize Praha.